Dobrý den. Dobré ráno. Vy jste volal? Ne. Jak se jmenujete? Já jsem Marek Dánc, ale jo, telefonoval jsem já, ale pod nátlakem. Tak musím jenom zvolit nějaký ty svoje osobní věci. Určitě. Něco si vemte. Jak se jmenujete? Ještě jenom řekněte jméno. Kojs? Ne. Tak doklady mi půjčte. To musíte na koordinátorku. Mám moje doklady. Vy přece musíte být doklady u sebe, ne? Přece máte nějaký doklady, ne? Nemáte vůbec nic? Nemám vůbec. Jste tady pojištěný v Čechách? Doufám, že ne. Protože když si jel, tak mě odstraní a schádnou prachy. Jo, tak půjdeme do auta. Tak si vemte věci a půjdeme do auta, jo? To s námi auta. Jo. Jo. A musím zbalit ty osobní věci. Máte si to v sebe? Vemte si, co chcete a pojedeme. Pojedeme do nemocnice se podívat, no. Do Kauriánky. A kam byste A kam byste chtěli jet? Třeba do Liberce a pak... Do Liberce, jo. Dobrý, tak jo. Dobrý den. Dobrý den. Dajte se. Já potřebuji aspoň vědět, jak se jmenujete, chlape, já vám nerozumím, tak mi řekněte nějaký doklady nebo něco. A kdo vám volal? Vy jste si nevolal záchranku? Vy jste si nevolal? Jo, ale já ne jako záchranu službu, ale jsem potřeboval... No teď jo, tak my vás odvezeme někam, kde si s vámi promluvěj, chvilku a uvidíme, jako jo? A jste měl nějaký alkohol? Jste měl nějaký alkohol? Kolik? Co jste měl? Já jsem si... 4 piva. Nějakou drogu, něco? Trávu nebo něco? Vůbec? Měl jsem jako nějaký drogy, jo. Jaký? Co jste měl? Já nevím, co to bylo, nějaký prášek. Tak já nejsem policajt, já se jenom ptám, že jo, jako jo, kvůli léčbě nějaký eventuálně. Tak, hajte se. Jo, to bych moc rád, no. Tak pojede, čup. Ale já potřebuji, jestli si mohli zavolat šéfce a ty doklady potřebuji vyřešit. Dělá si nový český průkaz. Dobře, ale jste Čech zcela evidentně, tak jste asi tady pojištěný, ne? Ano. No tak. A jak se jmenujete? Proč mi neřekneš jméno normálně? Já nevím, ne? Teďka mám svoji občanku. No ale víš, jak se jmenuješ, ne, když jsi narodil? Já nevím, hele, oni mi něco dali do pití, já jsem z toho úplně debilní. Jak se jmenuje? Vím, že to je rád. Že jo? Antonín, ne? Já tady mám nějaký Martin Kojs napsáno, to jste volal, no, takže jste to volali, no tak to... Tak chodím s náma. Ty jsi volal. Ty jsi volal, ne? Já jsem ty týka spal, ty vůbec. A vy jste tady volal, jako? Jo. To je ubytovné, jo? Jasně. A vy jste si teda zavolal záchranku, jo? Aby jsme neodvezli někoho jiného, aby jsme odvezli někoho jiného. No, když jsi ne... Jako volal jste si záchranku, chlapé. Ne. Teď jste nám před chvilkou tvrdil, že jo? Já jsem úplně vymaštěný, jestli mi tam hodili něco do toho pití na stůl. Jo, Ach jo, je z toho tady název normálně, ty vole. Vy jste si volal záchranku, nebo jsi volal Volal volal? Ich bych verstehen. No, dobrý, no, tak jdeme do auta, pojďte, jdeme. Jo, můžete něco zavolat šéfce. A co jí chcete zavolat? Ať mi... Dá doklady. No, ne, já mám nový doklad takový na úřadě, ale nemám na to finance. No, teď ji budete ve 4 ráno volat, šéfce, že nemáte doklady. Mně stačí, když mi řeknete jméno, já vás tady najdu. Ale to je... Zavolám policajty, ale mě tohle to nebaví. To se nemenuje. Mě tohle to nebaví.
jak jste říkal, tak se nemenuje 100%. No, jasný, jo. Jako chlape, vy neumíte, jako já nevím, jestli to na mě hrajete jenom, nebo jako... Ne, já jsem takhle Takhle jste normálně vymačněný, jo, tak to je výborný. No, naprosto zbytečný. Teďka jsem přijel policajti, bude tady komedie. Ale to je to vždycky 2 pětetka, Boleslav, prosím tě, pošli mi sem policajty, ale potřebuji se otočnit, jako by tady lže očí, jako mě to necháme. A co máte tady za osobní věci? Odletění. Děkuju. Všechno ne. Ale tak volal jste si, nebo jste si Jo, volal jsem. Volal jste, dobrý. No, tak dobrý. Konečně si někam dostal. Chtěl se nechat takový z té záchytky, ale třeba rovnou jakoby na kosmosu, jestli s ním volil víc. Dejknete nám, máte nějaké alkohol, když vy jste... Oni ho nevemou na záchytce, teda oni vás nevemou, protože jste měl alkohol, musíme na internu, tam se s vámi promluví a pak vás pošlou do kosmosu. Ale musím se počkat. Ale vy takhle přímo, když jste měl alkohol, tak vás kosmonauti nevemou, tak nás vyhodí všechny. Vyhodí nás i vás. Jo? Kdyby jste byl střízlivý, Jsem střízlivý. tak my tady máme ten alkohol. Tak fouknete. Deknete. Tak dýchnete. Jo? A jestli jste střízliví, tak půjdeme rovnou do kosmonaut. No, někam si s ním promluvit, asi napříšu, že jo? Tak pojďte s náma do auta, dáme vám dejchnout a když bude 0, tak se můžeme asi bavit o kosmonose. Musíme ty své osobní věci všechny. Jo, tak Kolik toho máte? Tak moc ne, tak jednu testovní tašku. No tak tašku si říct můžete samozřejmě. A dole v řízení právě to mám právě telefon, jsem měl. Přes který se mi dostane jako do osobních věcí. Kdo se vám dostal do osobních věcí? Ne, nějaký správci na těch sítí asi. To se ti stalo? Ne. No tak vidíš, ty vole. Ne, protože mě to dostalo a tam mě vlezlo. Tak co, chcete si balit nějaký věci teda? Ať tady ne, to tady zase nestrávíme 2 hodiny. Nebo na co čekáte teď? Co myslíte? Potřeba vás. Řekni normální jméno a řekni, že jsem volal, teda v tom případě normálně, co normálně. Co se ti stalo? Jste na něco alergická, to je bezpředmětný. Jsem na omezování lidských důstojností. Jo. Jsem na lidský na první. Jasně, to jsou všichni dneska, to víme, no. To jsou dneska všichni. Nějaký léky trvale užíváte? Marihuanu, pervitin a nikotin. Jo, dobrý. Nejsou léky, ale to jsou drogy. Tak jo. Vemte si ty doklady, půjdeme do auta. Nebo doklady, vemte si tu tačku, nebo co chcete a jdeme do auta.
Já tady nebudu stát hodinu s vámi, jako mě to nebaví. Dobře. No. Chceš něco zabalit, já ti úplně pomůžu, jako. Já bych potřeboval, nemůžeš, když ti dám cash, mi to poslat na účet. Nemůžu. Tak mi, jako když to tam pošlu, ale nebude to hnedka. A proč jo? Neřeš to teďka takové věci. Co řešíš takové věci, jako teď? Já nevím, že bych to tam potřeboval. Jo. A nechte otevřený dveře. Tak to otevřený dveře, jak to vidíme, jo? Tady si rozsvíťte. Šup. Tak budeme skočit. Jsou. A to kudis. Předávku, nebo nevím, To si teďka nemá nic zabaleného, ale teď si bude... Jako prosím vás, tak jako to ne, jako tohleto. To si teď nebalte, jedeme na chvilku. Na chvilku. Na chvilku. a přitom nekousek tady. To tady, a je tady kousíček. To si nebalte tady těch věcí, já tady jako hodinu nebudu. Jako, Volá ty policajty. co? Jo. To je hlavý, vole, tohleto. Teď tady asi úplně nečtěte si nějaký papíry, pane. Ty vole. Jako já vím, že to je Ráca, nevím, jak se jmenuje jménem, ty vole. Rácio. Jo, no. To tady je světej, vole, no. Něco dá. Totálně. Dáš to, ty nechceš to teďka pojďte. Nechceš taky na výlet. Jo, ale Například ty procentní, vole, já půjdem. Myslíš, že Ne, jsem si nemyslel, ty vole. Vole. Jako to Tak pojďte, vemte si takhle tak, super, tak zasneme a tady neděláme komedii. já si jenom vydávám. Tak, dobrý. Dobrý. Leoši. To je mobil tady něčí. To je čí telefon, dáme to. To je čí telefon, tohle. Ten, co to nahrává. Já, můj teda ne. Takže si znáte, jak děláte. To si z nás děláte prdel? Jako, to je váš telefon tohleto? To není můj telefon. A koho to je telefon? Můj telefon je ukradný. Koho to je telefon? Můj ne. Je to tam ukrajinský.